Vy jste svoje moudrosti o ženských mohl vydat tiskem. Ale nemáš náhodou dosah. Mám. Tak proč nevedeš operačnímu telefon? Já jsem mu to říkal. Mazej do Karína. Čeká tě tam taky takováhle voňavá krasavice. Akorát už ti někdo naporcoval. Nezapatláte. Víte co, víte? Až to vyřešíš, tak se vrátíš zpátky na vraždy. No a nemůžu to dělat. Trochu se známe, no. Čau. Ty pícháš. Co je? Ještě svítíš, jo? Co mám kvůli tobě svět pod mě, nebo co? Co je? Tohle už jde k soudu, ne? Jo. My tady máme nevyřešený trojnásobný mord. A ty se tady roztejkáš nad starýma případama. Ředitel na mě tlačí. A když jsme u toho ředitele, mohl bys mi laskavě vysvětlit, jak se dozvěděl o tom Petrově úředňáku? Jak byl s tou Skopcovou na kávě? Co je? To si přece věděl jenom ty a já. Co tím chceš říct? Chci tím říct to, že Petr byl odvolaný na základě ředitelova rozhodnutí. No. Tak to přece znamená, že tady musí někdo vynášet nejenom novinám, ale i řediteli. Víš co? Co? Nech to na mě, jo? A ty si hleď svýho případu. Ať ho máš takhle svázaný, jako tenhle ten. Takhle pěkně, víš? Tohle mi poslal šéf psychologů. Prej se schoval jako idiot při vytěžování toho kluka. Ale já jsem... Ten blb mě pořád... Až budu chtít, aby si něco říkal, tak ti narvu ruku prdelí až do huby a budu s ní hýbat. Teď ne! Teď mlč! Strašný. Zuby ti smrdí jak somrákovi z igelitky. Zase si včera celou noc klastal, co? No, já jsem potřeboval ty boty. K čemu ti byli? Na hovno! Je to jedno, jestli máš nějaký problémy. Takovýhle papíry to neohrožuje jenom tebe, víš? Já se nenechám vyhodit kvůli idiotům, jako seš ty! A co uděláš? Přesadíš mě jako Petra? Nabereš další protekční senáčky, fotrů z prezidia. Do 24 hodin chci mít něco, čím se můžu pochlubit řediteli. A teď si ti smrdět někam jinam, vypadni. Ale víš co, řekni mi ještě jednou tu adresu. Toho butiku, no. A říská se nás. Jo. Já tam posílám kriminalistu. No, konec. Tak tady máš ten svůj případ. Na téhle adrese. Našli brutálně rozřezanou ženskou. Jo? A tohle to mám sebou. Státní zastupitelství máš cestou. Jo. Odchod. Děkuju. Děkuju. Tak co? Ještě si myslíš, že to běhání po bazarech bylo k ničemu? Kdyby si od začátku dělal to, co jsem ti dal do plánu, tak jsme dneska mohli být mnohem dál. Si myslíš, že když jsem teďka vedoucí, tak už jako nevím, jak vést vyšetřování, jo? Už jsi se měl dávno spojit s majetkovým. Prověřil jsi bytaře? Ne. Ty se flákáš po hospodách a s nějakýma alkoholikama řešíš dámský prdel. Oce, oce. No, co jste to tam dělali? Co na něj máš, co? Nic. Normálně toho dědu sledoval, tak mohl se mi ztratit. Sledoval, jo? No. Proč jsi nešel za tím dědou? Nebo chci říct, že to byl tak rychlej děda, že by ti taky utek? Ale tak bylo tam taky dost lidí. No právě. Perete se s trbanama, vidí vás přitom půlka Prahy. V tu chvíli nemohl nic jiného dělat, než po něm skočit. Tak si ho teď vem a modli se, aby to byl on. Je to on. Dokážu ti, že to je on. A víš, kolik času na to máš, jo? Víš, kolik hodin má zadržovačka? 8:40. Nezapomínej na to, 8:40. Mohl to být pruser. No to moh, ale není. Tak si to kluci odpracovali. Je to borec. To teda je? Se neposer. Lamač dívčích srdcí, co? Já jsem zvědavý, jak mu to půjde s láskou ve Valdicích. Tady nejzkušenější. Neboj, ve třech to zvládneme. Vašku, prosím tě, nech toho. Prosím tě. Promiň, stárne. Jasně. Jeď blbne. Stejně se ti přirychlí s autem dělá blbě. A já chci jenom vyšetřit ten případ. Je to snad pořád náš případ, ne? Náš případ?
jsi asi vůbec nepochopil, tak já ti to vysvětlím. Já jsem rád, že mám na oddělení takovýho borce, jako seš ty, který má i medaily, ale jako maskota si tě tady držet nechci. A ani nemůžu. Pochopil jsi to? Jste teda dvě figurky, vy dva. Mě by spíš zajímalo, jak se to novináři tak rychle dozvěděli. Nevíš? Ty šukáš víc? Já bych vám přál sedět na mém místě, pánové. Vyplňovat výkazy, tahat vás z průseru, schánět many na vaše prémie, dohadovat se s ředitelem, s náměstkama, abych sehnal prachy na benzín, abyste se mohli vozit. Já na tom místě nelpím. Já se na to klidně můžu vysrat. Zavři mi dveře, prosím tě. Jsou zavřeny. Ty máš vždycky dobrý fóry. Já jsem myslel zvenku. Já jsem tě rozuměl. Ten debil. Tak, snad jsem vás nesklamal, můžeme se dát do práce.